Tady je jedno z míst, který mám nesmírně rád z toho důvodu, že mám přehled nad celým Železným Brodem, takže vidíme jak starou zástavbu, tak bohužel i tu novou, ale v té době byla tady obrovská sklárna, takže bylo to potřeba. Mně to říká hodně, škoda, že ještě není vidět tok řeky Jizery, to je další, co zušlechťuje toto město. No a přijďte se podívat v létě, je to tady nádherný. Já si myslím, že každé městečko potřebuje TOP 09 a Starosty a nezávislí, protože jestliže s tím chceme hnout, tak to potřebujeme a i naše městečko to potřebuje a já to vidím za poslední vlády, kde politika převýšila jakýkoliv rozum.